lidi zase budeme se čokoládou dělat, rozkrávat, jo? Takže, tak. Takže, máme tady toto. Čokoládu rozbalíme. Tak. Počkejte. Já to dělám vždycky tak. OK, takže máme čokoládu. Tak. Tak. Krásně to tak uděláme. Tak. Takže tak, máme kousky. Uděláme tu na větší kousky. Jo, na malinké kousky. Jak můžete vidět, vidíte vůbec čokoládu? To, tady potom to dáme na to, které moje plno, to. Teď si uděláme tak křížky. Jo, a potom to tady trochu naznačíme, kde jste si udělali ty křížky. Takže jakékoliv tvary můžete dělat, třeba čtverec. To jsem si já sám vymyslel, tady tu blbost. Takže. Pět minut později. No tak jo, už to máme. Nakráté ty čokolády. Takže můžeme je dát do tady toho. A dát to babičce, dědovi teda. Ona bude naštvaná, že jsem mu rozbil čokoládu. Tak, na to tři kousky vždycky. Butterfly. Doufám, že budeš naštvaná. Tak, a dáme tam dáme mu to tam dát. Tak. Padají mi čokolády. Jo, tak to se nám podvedlo hodně. Takže jestli to chcete napodovat, tak se koukněte na můj YouTube, tak se koukněte na moje videa, co jsem dělal. Se všema. Jo, já se jí mám pořádný borel. A čau ty lidi. Ještě vám chci ukázat, co jsem vyrobil. Já jsem vám to točil, tak si to nalijeme. Počkej.
doufám, že bude naštvaný. A dobré.